biraz Gaoshi. Gaoshi öğretmişsiniz değil. Sen heyo. Haydi mo. Demiyorum. Yakızga var mı da? Sen heyo. Ma burada kuyam. Gaska. Ne geziyoruz bu yet? Это про Фему, Ян. Держи. Давай себе маму напишу. Гифту же окна. На... Танцайный мир. Ei, on katsena. Peki beyaz ve... Ne gibi? Moja, moja değil ki aslında. Ne gibi? Buraya... Daha... Denk de ses yapıyor. Ne de ortaya bana. Ne de auto, ne de auto. E gostou, vamos? Quando você tem alta, você sai no Enit. Sai no Enat, sai no Vario. Melhor, sai no Vá. Entendeu? Ele ainda se viu, tá? Mas eu tenho que ir a mim, tio. Fiz uma game hoje. Eu já existo pelo Nico, como eu tô dizendo que eu entendi. Eu adoro da motocasca. Welcome to Silent Hill. Teď je to... Tohle je demo, no. Já jsem tady točil, takže... Ej. Silent Hill. Data Answer 7. Konami Computer Entertainment. Tokyo. All right. Reserved. Tak je pár menu. Silent Hill. Teď je tady Tyjo. A jo, když jsem tohle dohal poprvé, to nevím, čo jsem řekl, to je úplně stejný jako příběh. Jak je to filmu, úplně to stejný, jo. Kde má to? Kde má to? Cheryl, are you okay? Cheryl! No. To je z filmu. Je to otce. Nebo ne, to je někdo jiný. Víme, že už to není tam u tě... Ten telefonu tady není. Hej. Tohle je ten Silent Hill. Cheryl, where are you? Tyhle, že bude filmu, jo? Je
Is anyone out here? Hello? No save, myslím, že... Friendly. Danger. Cheryl, is that you? Cheryl, wait! Stop! Where are you going? Cheryl! No, teda očičky, že jo. To zahájem. Ale zabijeme sem. John, bože, to jsi ty, kam jíš? No, to je tady běhat. Jde popel. Jsem já přišel. Když jsem se já přišel. Ne? No, můžu jít poslouchat. A jsme tady. Gotta get dark so fast. This makes no sense. Jo, já jsem jenom obzorci z jiného prostředí. Cheryl! Je pomakaný, tyjo. Demo. Já se nevědím, že něco zabíjí, ale... Až teď to bude jezdit. Jo, skipem dělat. Jo, a tady ten tůlce bude dělat The End, jako jeho další hra. A musím říct, že bude těch obrazů, co tam je. Takže to jako komiksu, no, tak uvidíme, uvidíme od Zero Days se, jaká jeho další hra bude. Tady ten senior, tady to demo, myslím, že je docela pomáhaný po FMu, OK, nečekal jsem, že je tam trochu jiný postavy, že my hrajeme za muže, ne za tu jeho, za tu jeho ženskou, že jo, za tu, prostě za tu ženskou, že jo. Čau. To se trochu pohodili postavy a to radí. No to se jako, když tam je do toho scénu, že jo? Tak první co bylo, tam byl jiný období, jo? Nebylo ten popel, ale byl ten den. Klasicky nemají den. Jo, takže se to i míní. Myslím, když je dešť, může být zataženo, může to být mlha, nebo to může být ten popel. Popel s mlhou, že jo. No. Popel. Tak jo, uvidíme se ve žele a zatím. Čus.